tady s tím jezdili, ale to prostě nejelo, to lezlo, no. A on dali právě motor z Tatry, no, a to mi se nejde. Tam byli jsme. Thank you.
Takže to můžeš udělat zahádky. Můžeš to vzít zahádky asi dopředu. A můžeš to zvednout. Co to je tady? Ne? Co to je tady? Ne, víš? Dneska. Co je tady? No, ty budu tady to jednou prošlo. Ano. Já to viděl. Ano. Je to krásný. Co můžeš dělat? Takhle za jednou parní lokomotivě a někde skrz ty taky. Jo, krásně, jo, ano.
Na krátce se zdá. Nebo si nějaký.